Kam zase jdeš, ty koště? Umejt boty. Česákalu už, vole, soudí nám, vole. Pozor, auto, pojď sem. Dělej, pojď sem. Kurvenej, zastraný Ford, vole. Co si to dovoluje, vole? Pojď rovně. To nedá, teplá, vole. Tve, my se z té Čechy tak nikdy nevykopem, ty vole, jak tě vidím. Ty kokote, já nemám. A Čechy už není? Tady je Čechy. Ty kokota, ale to mě nezajímá, že tam je Čechy. Ty vole. Ty krávo. Lehni si na silnici, já tě pak probudím. Jasně, zapoguj si. Jo. Jo, ty krávo. Počkám prostě jako ty koko. Mám popover bez. Teď zrovna tebe nahrávám dementa.